Není o tom, že nedokázejí, prostě v noci nebudeme dělat ten výstup nebo sestup. Jo, čili teďka je poměrně dost hodin a ještě je to furt reálný to zvládnout, jo, na to upozorňu, takže prostě zbytečně nechci. Dámy a pánové, nemožné se stalo skutečným. Vy jen sedíte u svých televizních obrazovek, po případně monitoru počítače. Věřte, že po 16 letech dobyla přírodní škola vrchol Sněžky. Ano, je to pravda.
Thank you.